jsou upraveno na další čas. V programu máme přesně 22 hodin. Klape nám to jako švarcvaldky. Venku je nádherně, tady je myslím skvělá atmosféra. A ještě jednou po třetí a dnes večer naposledy přichází sympatičtí tanečníci a tanečnice tanečního souboru Beseda, kteří si pro nás připravili jen takový krevetký tanec, ale potom bych vás poprosil o lehkou pozornost, protože paní vedoucí tohoto souboru, a Jitka už je zde připravena, bude mít takovou malou výjimku, takže neutíkejte, budete moci se naučit něco z toho, co se tančilo před zhruba tak 150 lety. Pojďme na to, máme tady čtvrtku, která se jmenuje Triplet Galop Kadril, je to tanec s kvapíkem, rychlý, pružný, svižný, je to prostě čtverilka. Pojďme na to. Dobrý večer, dámy a pánové, kolegové.